Halový evropský šampionát je za námi. V neděli přibyly do české sbírky další dvě bronzové medaile, zásluhou Adama Sebastiana Helceleta a mužské štafety, a celkem tedy čeští reprezentanti vezou ze srbské metropole 7 cenných kovů. V průběhu dne proběhlo focení medailistů před Combank arénou a večer se celý tým sešel na závěrečné poradě, která byla zakončena symbolickým přípitkem. Šestá místa Míša Hruba a Láďa Prášil. Druhá nejpočetnější výprava se stala také druhou nejúspěšnější, a tak nezbývá, než pogratulovat a doufat v podobně úspěšnou akci v co nejbližší době.